A ta nová bazilika svatého Petra není jen budova, Alexandře. Je to symbol mé touhy restaurovat boží církev. Albert by přitom mohl být požehnáním. Zamýšleně nabízí 10 000 dukátů. Ale Albert zbankrotoval. Jsi informovaný. Fuggerovi mu ty peníze půjčí. Královští bankéři. Na 8 roků. A jak jim to splatí? Jan Tetzel. Přesně podle těch instrukcí. Lidé z Jiteborgu, už jste si někdy spálili ruku v ohni? I jeden jediný spálený prst vás bude trápit celou noc, je to tak? Ano. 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 Představte si, jak celé vaše tělo hoří. Ne jednu bezesnou noc, ani týden, ale celou věčnost. Můžeme být spaseni před ohněm schází, až přijde soudný den. Dnes vám papež, zástupce Pána Boha, posílá dar, který vás před tím ohněm zachrání. Zvláštní odpustek, určený na výstavbu baziliky svatého Petra v Římě, kde se rozpadají kosti svatých apoštolů, vystavených větru, dešti a hanopené divou zvěří. Vyslyšte slova svatého otce, jen říká, dejte kámen svatému Petru a položíte základ vlastnímu spasení a radosti na nebesích. Jak? Tímto odpustkem. Kdy? Dnes večer. Jen dnes večer. Hledejte Boha, je-li poblíž. Tady je váš záchranný bor. Nastupte.